Super servis. A jeden, pojďte, Kučerka. Děláte prdel. Děkně. Nevadí, nevadí, to se nedá, to se nedá. Ty říkali, že chceš budovat, tak je dobře super. O, jeden, Kučerka, matáme. Super, krásně se koukáš. Hele, Dane. Co vám mám říct, babci? Dobře, a jeden, pojďte, zadar mi kobota, teď si dáme ještě jeden. Ne, ono, jeden, pojď. Ne, on už není, vole. Kučerka!
Takhle jsem mu to říkal na telefonu. Takže se mě teď hodí a on si to zase nikdo znáš, vole. Zase to, vole, přibral po svém. On myslel, že chci s něčím poradit, jo. Já říkám, rád jsem dostal dost od tebe, když jsem s tím udělal. A neříkám, že se mě teď nehodí. A takhle přesně jsem mu to řekl. Jo, a nevím, jak to tě spočil. Zase toho hlubu vrátil proti mě. Paroň! A on říkal, takže šary. Šary, to jo. Pojď, takhle! Pojď, jedem už si!
Kučírka! Kučírka!